Takže zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u tohoto videa, ve kterém se podíváme na něco, co jsme ještě na tomto kanále neměli. Budou to fotbalové flashovky, samozřejmě hry z prohlížeče flashovky natáčel spousta youtuberů, ale já jsem si řekl, že bychom to mohli zacílit vyloženě na ty fotbalové, které si myslím, že nejsou tak profláknuté, a všechny tyhle hry jsou na stránce Superhry a vždycky tady uvidíte i název té hry tady vlevo nahoře. Každopádně je to série úplně nová, v každém díle si ukážeme několik her, pokud teda tahle série bude pokračovat, proto si tady pak dáme nějaký cíl v počtu lajků. V každém díle se podíváme na několik takovýchto hříček, ukážu vám nějaké, co jsem dřív hrával, a ukážu vám nějaké, které mě zaujaly, když jsem to projížděl. A na začátek tady máme něco opravdu zajímavého, fackovaná Ronalda a Messiho v angličtině Slepefon. Pojďme se na to podívat, já nám zapnu hudbičku. Jediné, co tady vlastně máme na výběr, je More Games od tady těchto tvůrce Gemolition. A nebo můžeme dát prostě Play. Máme si vybrat svoji oběť a já myslím, že je jedno, koho zmlátíme první, a začneme zleva od Ronaldíka, ukážu vám oba dva. A k dispozici máme pingpongovou palku, tak ukáž. Ježiši, to je normálně, pokud nemáte rádi jedno z těchto dvou fotbalistů, tak si myslím, že je ideální hra, bum. To se zvědavý, jestli ten smích u toho Ronalda a vás to bude stejné, ale jako taková blbost. Jo, nám to počítá rychlost. Jo, počkej, máme víc věcí na výběr. Co to je? Šampon? Proč šamponem? Můžu takhle z vrchu? Ne. A zprava? Ne, musím teda zprava doleva, nemůžu ho mlátit jinak, škoda. Ještě mám dva pokusy, tak zkusíme rád ještě dobrou ránu s šamponem na spánek. A co je toto třetí? Ne, lol, to je zlatý míč. Děláš si prdel? Kamo, Roncek dostane do hlavy zlatým míčem, pojď. A to bylo slabé, to bylo jenom 71 mil za hodinu. Naše finální skóre 743, ok, tak pojďme to dát ještě jednou s Messíkem a pak vyzkoušíme nějakou jinou hru. Pojď sem, Messi. Ty jo, takovou ránu jsem ještě nedal, myslím. Pojď. Ten smích a ta animace toho Ronalda. To jsem teď ani nechtěl popravdě, ještě jednu ránu dám mu takovou slabučkou, úplně nejmíň mu dáme, jo? To mu nic neudělalo. Musí být asi trošku rychlejší pohyb. A stejně, já jsem chtěl slabou a dal jsem víc než jednou proti tomu Ronaldovi. Ale Ronalda jsem dobil víc teda, to se musí nechat. Jako jak říkám, tady tahle, tohle to je prostě taková blbost na odreagování, aby, tak prostě pobavit se, jo. Když nemáte rádi Ronalda nebo Messiho, tak ideální pro vás, pojďme najít něco dalšího. Jako druhou pro vás tady mám hru, která je opravdu už hodně starého data. UEFA Euro 2004 Volley. Je to hra, ve které jediné, co musíte dělat, je pohybovat šípkama a mačkat mezerník ve správný čas. A vlastně jediným úkolem je teda dávat góly a nahrát za ten počet gólů, určitý počet bodů, máte myslím 10 pokusů. Navíc je docela zajímavé, že tady se počítá jakoby tabulka týmu, nebo možná už ne, ale když jste vlastně hráli tuhle tu hru a s vaším týmem jste se dostali do, jako přes vás vyřadili ve skupinové fázi, nebo jste se dostali dál, tak podle toho dostala ta země do žebříčku zemí nějaké body. Bylo to tak i ve FIFA, myslím, že World Cup 2010, tam to taky počítalo, jak dobré jsou země, nebo prostě za které země lidi jsou nejvíc úspěšní. Pojďme na to, tady si můžeme vybrat samozřejmě ze všech účastníků a jedním z nich byla Česká republika, která dokráčela hodně daleko, škoda, že tehdy nevyhrála, tehdy ta šance opravdu byla. Pojďme to zkusit, Česká republika proti Lotyšsku, první zápas, musíme uhrát 10 000 bodů, tohle možná bude trošku na deal, ale uvidíme, já vám to víš tak nějak prostřívám, pojďme na to. Máme myslím 10 pokusů, vidíte, hnedka první super. Golman chyta, vidíte, tam se počítá dole skore a my musíme tady v tomto zápase nahrát 10 000 bodů, pokud si dobře pamatuju. Už jsme dali 5-7, takže my musíme dát dva góly, jako technicky, to je všechno, co musíme udělat. No, teď jsem to nestihl ten balon. To je taky, tady je to docela, ono to vypadá jednoduše, ale vy musíte načasovat svůj pohyb a pohyb toho míče a ještě když to netrefujete jako já. No, teď.
a zákrok nohou. On ten brankář jako chodí úplně stejně pořád, takže on to stačí jenom jednou dobře trefit, jako teď. A je to tam, ale ještě pořád nemáme dost bodů. Sakra. My jsme prohráli zápas s Lotyšskem ve skupině, pojďme na druhý, protože... A teď to bude hlavně těžší, protože teď máme Nizozemsko-Německo. Podívejte se, teď bylo 10 000 bodů, teď to bude těžší. My jsme tohle to hrávali každou hodinu, kdy jsme byli v jednu dobu na kompech na škole. Měli tak ve čtvrté třídě si myslím, nebo možná později. 15 000 bodů proti Nizozemcům, pojď. Bari, to bylo špatné. Nedvědova, Nedvědova levačka, pěkně, teda to byla pravačka, ale to nevadí. Druhý gól. Boom, třetí, to nám docela jde. Čechům se ten zápas nakonec taky vydařil, když prohrávali 2-0 na tom Euro, no, ale teďka jsem dvakrát jenom zakopl balón a toto nevypadá špatně. Žrťka teďka zabránila gólu, škoda. Ale ne Milan, škoda, pouze škoda. Dobré taky je, že ti hráči, co tu jsou, tak oni jsou opravdu jako objekt. Pokud je trefíte, tak oni můžou stečovat ten balon třeba do sítě. Vidíte, teď jak jsem ho trefil a musím dát teď gól, sakra. My jsme vypadli lidi, my jsme nedali ani jeden zápas, jsme nevyhráli a teďka už nemůžeme postoupit, takže dáme asi jinou hru. Ale pokud byste si chtěli zahrát, tak říkám mistrovství Evropy na superhrách. No, a když jsme tady měli kopání z voleje, tak si dáme nějaké penalty. Tahle hra se na superhrách jmenuje Liga mistrů, ale v originále je to Penalty Fever z hra z roku 2007, takže velice starý kousek. A je to taková zajímavá penaltová blbůstka. Ten zvuk je tak nepříjemný do těch sluchátek, fakt. Kde si můžeme dokonce vybrat Spartu, Prahu a možná to byla i Slávka? Myslím, že ne, není, je to jenom Sparta. Takže zahrajeme si za Spartu a ukážu vám, jak to funguje. Podívejte, tady vám běhá šipka a vy musíte zmáčknout vždycky jednou, to je jakoby kam naznačíte střelu, a pak po druhé a tam ta střela doopravdy půjde, podívejte se, tak. Samozřejmě ono to běhá dost rychle, takže to většinou úplně nestíháte a teďka, když chytáte, tak se vám vlastně zobrazí takový červený puntík a musíte vystihnout střelu. Teď jsme mysnuli, teď musíme teda tím pádem chytit. Výborně, Peťa Čech, no tehdy už asi nebyl Peťa Čech. 2-1 vedem, teďka kdyby jsme chytli, bylo by to top. Byl jsem moc pomalý myšou, takže nic. Ale ne myšou, jako z myšových šilností, jako myší, to akorát mám takové blbé nářečí tady na Moravě, víte. Tam jsem šel dobře, to jsem mohl mít, si myslím, pojď ještě jednou, doprostřed, tak zkušeně. Zkušeně, to byl Řepka asi. Zas moc vysoko jsem skočil, neva. Sakra, a teď musím chytit. Fuck, toto si teda dáme ještě jednou, tohle mi baví, pojď ještě raz. Proti Manchester United, cože? Pojď, tak to musíme vyhrát, to tam tehdy chytal Van der Sar. Nevadí, to bylo drobné zaváhání našeho golmana, to nás nemůže ohrozit, je to penalta, je to loterie, v pohodě. No dívej se, jaký si Van der Sar z Manchesteru, nic, toto byl Ronaldo a v té době, doba jeho největší slávy, on to tak kopne, no. Toto byl asi, nevím, zase Řepka, to zkušal doprostřed. Výborně, pojď. Co já vím, jestli Řepka hrál v roce 2007, tyjo, ve Spartě, to si vůbec nepamatuju, kdo hrál tedy ve Spartě. To jsme mohli mít, škoda, pojď, teď musíme proměnit. Libor Sionko třeba, dejme tomu, že je to kope, jo? Výborně, o žrčku to tam dostal a teraz by bylo dobré to chytit. Výtečně! Jdeme dál, osmifinále. Ne, to je čtvrtfinále vlastně, teď bylo osmifinále, teď je čtvrtfinále. S Benficou. To jsem trošku přetahl. Vážně jsi to narval dobře v nát, jo? Dobrý, držíme naději. Výborně. Chvilka napětí, teď bychom potřebovali chytit. A to je daleko. Já jsem normálně napjatý. Výborně, vytáhl na břevno náš brankář, výtečně. Jo, ono to tam propadlo, výborně. Výtečně, jdeme dál. Ještě vám řeknu takovou zajímavost, když se dostanete úplně na konec a porazíte i finalistu, tak proti vám nastoupí takový mimozemšťani, tam doletí na to, ale to nevím, jestli se nám povede, takže a nebudu to kvůli tomu tryhardit, protože tohle jsem fakt dlouho nehrál a moc mi to nejde, jak vidíte.
Navíc čím dál jste, tohle jsi měl mít kamo, ale čím dál jste, tím pomalejc se vám, teda tím rychlejc se vám hýbe šipka a tím kratší dobu se tam zobrazuje ten puntík u penalty. No, teď jsme prohráli právě, protože teď to nechytím. Nevadí. Takže já myslím, že tyto tři hříčky by pro první videjko měly stačit. Pokud byste chtěli tady tuhle sérii, aby pokračovala, tak tady dáme takovou zajímavou hranici 2222 lajků. Já za chvíli budu mít 22 let, tak si myslím, že je to tak adekvátní. Samozřejmě mi můžete psát do komentáře, jaké hry bych si měl takhle nějaké flashovky fotbalové zkusit, můžete mi nějaké doporučit, pokud nějaké hrajete. A to už bude pro toto video všechno, já se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u příštího videa.